Hej, ten barák byl ten vyhozený, ten nebo ten další? Tenhle, myslím. Tenhle, že? Jo. To my jsme tu dělali vlastně, že? Tady jsme dělali... Jo. A tady ty dva jsme dělali, ne? Myslím, nebo... Ten nevím. Tady jsme dělali. Ano. Ne, ten jsme nedělali. Co dělali tamten, tu trojku. A tam jsme dělali, myslím. No, ten jsme dělali taky, ale předtím jsme dělali tady tenhle, co chodili přes ten dvůr přece. Ten jsme dělali a tady jsme dělali taky, myslím. Jo. Jo. No, jsem teď z toho zmatený teď. Jo, točím, no. A to je ve čtyřikačku, no, to točím. Nevadí, máme času. Jo. No, uvidíme, jak to fičí to Bluetooth. Já mám Bluetooth 10.0. Jo. Já jsem měl, že to jsme tu šli, já jsem to chtěl vidět, jak to tu vypadá. Škoda, že nemáme natočené, jak to vypadalo předtím, že? Možná pár fotek někde, tady byly ty haldy, ty hlídy, ty obrovské, že?